Tak je. Já už nevím. Jsem ztratila tady v tomhle. Já jsem ztratila, jsem vlastně vnímala ty slova. Že jo. Dobrý den, můžu se vás zeptat, myslíte, že byste mi zaspíval českou hymnu a já bych si to nahrála? Určitě ne. Děkuju. Ježišmarja, jestli teda tu notu, to bych se měl postavit, že jo? No, to bych se měl postavit. Je to v ústavě, no. Tak. No. A mám jako začít už, jo? Jo. Kde domov můj, kde domov můj, bory šumí po lučinách. Ne, voda hučí po skalinách. Vedena. V sádě skvíli. Ženský. Jo, nevím. Já se omlouvám, fakt ne. To je ženský ráj. Znáte slova druhé sloky? V kraji znáš li bohubilém, duše útle v těle čilem, mysl jasnou, vznik a zdar a tu sílu v zlobě zmar, to je Čechů slavné plémě mezi Čechy domov můj. Voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. No, já jsem trošku nastydlá, protože mám kašela, rýmu a tak dále. Nebude to někde v nějakém ne, napálím to bude tě nebo něco takového. Dohromady z ulice jenom zvuk, jako je to, to anonymně. Ježíš, já nemůžu zpívat. To vůbec nevadí. Ježíš, tady chodí určitě můj kolegové z práce, nevadí, no tak asi bych mohla, jo, no. Tak jo. Dobře, no. Tak to svůj. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Já nevím, co to tak zaspívám jenom kousek, protože zjistil jsem nedávno, že už prostě si nejsem jistý s ním. Se můžete chytat toho, jo. A jestli mi to teda můžete zpívat podle toho. Je domov můj, kde domov můj, voda hučí v lučinách,
když umí poska línat, co náš kvíště je rakvět, zemský je to na pohled, a to je dámy, zaspívejte nám. Tak zaspíváme. Celou? No, no, jenom první sloku. Tu první sloku. Ježišmarja, zrovna hymnu. Než bych to neuměl, ale je taky trapný, že to zkazím. Ne, to ne. Tak já jedu. Já se stydím. To tam bude taky ten smích. Může ne. Být. Aha, běžkejte, já se na to soustředím. Já se to sundám rukavice. Dělám komedii, to jo. Poslouchám muziku, že to mě mohlo odplíct. Takže. Kde domov můj, kde domov můj, voda hůčí po lučinách, bory šumí po skalinách, sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Super, děkuji. Děkuji. Kde domov můj, kde domov můj, voda žlučí po lučinách, šumí po v obráceně. Taky. Ale pojďte to zkusit, zpíváte úplně skvěle. Voda hučí po lučinách. Voda hučí po lučinách. Vody šumí po skalinách. Vody šumí. V obráceně. Voda hučí. Po lučinách. Po lučinách. Po, voda nemůže hučit po lučinách. Voda hučí po skalinách. Kalinách, vody šumí po lučinách. To nemůže hučit po lučinách. Kde domov můj, kde domov můj, voda šumí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Kde domov můj, kde domov můj, voda hůčí po lučinách. Bory šumí po skalinách, sadě skví se jara květ, zemský ráj.